dnešním videu jsem si zahrál Head Punching Simulator a získal jsem v něm tajemnou odměnu, protože jsem jen z ničeho nic objevila v inventáři. A jak moc mi pomohla mi zjistit v dnešním videu, takže dejte like a odrce všem, no a pojďme na to. Tak jo, jsme ve hře a v dnešní hře teda je náš úkol mlátit hlavou do zdí. Což je skvělé, protože když takhle fláknete poprvé, tak to rovnou zničíte, jo, protože máme 10 síly. O, pozor, to je úplně skvělý, kámo, mimochodem tohle je úplná nádhera, musím říct, že to by mě hrozně bavilo mlátit hlavou do zdí, jo, to jsem taky určitě dělal, když jsem byl třeba na střední a přišla přede mnou nějaká špatná látka, kterou jsem úplně nechápal. Jsem vždycky hlavou mrsknu do stolu, je to tak prostě. Musím se teda přiznat, že to jde docela pomalu, že tady už je tady nejsem level docela těžký, nebo i když to je ta nejlehčí level, jo, ale možná bychom mohli z začátku trošku více trénovat a potom jít ničit zdi, to by možná bylo ideální. Protože jakože sorry, ale 455, kámo, to bude na hodně dlouho, takže já tady se dám takhle pryč a jdeme trénovat. Kde je trénink? Kde si můžu zatrénovat? Jo, tady. Takže tady můžu trénovat. A OK. A tohle je ta celý trénink. Jo. A to je pomalej než u normálních her. Já tady mám docela vteřinu na to, bych flákl do hlavou do zdi. Protože samozřejmě vy byste neměli mlátit hlavou do zdí a do jiných věcí. Není to zdraví a není to dobrý pro vás, pro vaše zdraví. Nicméně, já tady mám něco ready, tak já si to vezmu. Hele, 5 síly, ty joška, počkej, už jsem si vzal 5 síly. OK. Takže teď už dáme teda. Kolik budeme teď dávat damage? To mě hrozně zajímá. Vydržte. Stop. Tak jdeme se podívat. Tak, ukaž, kolik budeme teď dávat do zdi damage. No, hop. Ty vo, to je silná hlava, kámo, to bude ran. Počkej, jak je to ještě dlouhý, ještě dvě zdi, OK, takže tady jsme má 700, to je docela dost, ale to je v pohodě, to zvládnem. Tak, a tady jsme má 850, to taky přežijem, jo, sice nás možná trošku bude bolet hlava, bude mít malinký, jemnej, mírnej otřes mozku, ale to určitě ničemu nevadí v Robloxu. Já bych ještě trošku potrénoval nejradši, ale když tak koukám, tak tady jsou všechny pytle jsou úplně stejný, jo, tady jsem dává dvě síly, všechny ty pytle dávají stejný počet síly. A dostal jsem na to jeden win, což není moc, ale tak dá se. Já jsem si všiml, že tady máme jeden training power, tak to rovnou použijeme. A dvakrát více výher, tak to taky vezmu. A ještě možná koupím dvakrát více punch power na 30 minut. Což je to ta 100 robuxu, ale dobrá, tedy zainvestuju trošku, hop. Tak, a jako tam dostáváme 4 síly, paráda, to je parádička, úžasný. A ještě tady máme taký kolo štěstí, tak to se taky zatočíme, schválně se nám padne. Ani se nekoukal sami, ale vždycky si prostě rád zatočím kolem štěstí, tak ať je to něco šťastného. 14%, co to je? Dvakrát training boost, OK, to se nám hodí, reálně. No a teď teda už nemusíme tady mlátit do hlavou do zdi, protože máme 252 síly, ale můžeme jít zde normálně autofarmit a mělo by to zničit každou zeď na poprvé, až na ty poslední, kteří mají 800 až 600 síly. To by mělo být na dvakrát, tak schválně, uka, ha, OK. OK, tu my dáváme, kolik to dáváme? Počkej, dvě výhry, to je docela dobře, to je docela jednoduše, že? To je docela easy zatím. A potřebujeme 10 výhry, abychom mohli jít dál, no tak, víte na co je čas, autofarma. Máme další odměnu, boom, 25 síly, super. No a jinak jde to docela pomalu, je blbý, jak nemůžete farmit, jak to nemůžete ničit hnedka tou hlavou, ale musíte se dát takovou pauzu, než tam dojdete, že jo, tak je taký blbý. A nebo blbý, je to prostě na dlouho, že jo, chápete. Jak potom tady dostala taková kolanka profil a zde vidíte, kolik jste zničili zdí, kolik jste máte totálních vinů, nebo dohromady vinů, kolik jste rebirtu, to celková síla a utracených robuxů. Tady máte i utracený robuxy, tak to je depresivní, ale já si myslím, že tady můžeme docvičit, protože máme otevřený další level za 10 výher, jo, už máme 13 výher, takže jak jsou tady na tom ty zdi? 1200, kam na to jenom tak zkusím pro srandu. Wow, my to ničíme na jeden pokus všechno zatím, hele, jako jsme tak úplně na začátku, ještě nás bude tak 6 zdí, takže ono to bude trošku těžší, ale zatím nám to jde docela od ruky, ale to hlavně díky tomu, že máme krát 2 damage, jo, protože to v podstatě máme krát 2 damage na nějakých 27 minut ještě, takže z toho důvodu tady to ničíme fakt rychle, ale jinak by to šlo mnohem, ale mnohem pomalej. Tak, tohle je poslední zeď a vidím tam 10 pohárků, nebo 10 výher a s boostem to je stále 10, OK. No, já možná místo ničení zdí si půl zatrénovat. Co tady máme, ukaž. Je tady něco dobrého? Tak, tady si tam můžeme potrénovat, tady jsem fialový. A kolik dostanu? 4? To je hrozně málo. Počkat. Možná přestanem cvičit a otevřeme si vajíčko tady kraví. Za kolik výher? Za 8, dobrá, tak to koupím. Díky. No, a padla mi kravička a ta je rare, takže to je docela dobrý. A kolik můžu mít petu? Můžu mít 3 pety, tak počkej. Co? Proč jí mám? Tady z toho existuje 33 krát 4,5 milionů. Počkej. A jako když půl jako. What? Co? Počkej. Co jsem to dostal? Bez tohohle bych farmil jak dobře. 18. Hej, WTF. Já jsem tuhle hru asi okradl. Och, jak jsem to získal? Jako já se stěžovat nebudu, pojďme asi farmit, ale co to bylo? Kde jsem to vzal? Já jako zvažuju, jestli to třeba nebylo za to, že. A z čeho to jako padá? Tady není obchodu, ne, ty prostě jsou WTF, to je mega divný, hele, to je fakt divný, Magic X, ok, tady vidím, že je tady nějaká vězečná šance, to nebudu kupovat, ale tohle je teda zajímavý, to je fakt zajímavý, to je hustý. A tady máme teda zdi, který mají 15 000, kam až se můžeme dostat, jako vypadá to, že můžeme fakt daleko jít, takže,
asi jdeme zase farmit chvíli. Jako pozitivní je, že díky tomu petovi, co máme, tak tohle pro nás není žádný voříšek a můžeme to pokračovat vlastně celý život, jo. Už máme dalších kolik, 127 výher, takže teď to ještě jenom dojedeme a můžu jít rovnou na další level, kde zase budeme podle mě bez problémů moci pokračovat, což je divný, až trošku broken, ale fajn, jak chcete. Hele, nová lokace, tak jo, pokračujeme. Tady to má 60 tisíc, to je málo. 70 je taky málo. Jako až to bude mít, začne to mít třeba několik milionů, tak už to bude trošku voříšek, ale jako máme 72 milionů síly lidí. Uvědomujete si, kolik to je? To je strašně moc. A kolik potřebujeme další let? 1000 pohárků. OK. Počkej, co? Ono to tam zmizelo? Když jsem vešel sem, všimli se toho? Hustý. Dobrá. Jinak nedělá nám to žádný problém, je to docela bez problémů, ale potřebujeme ještě minimálně dvakrát tady dokončit. Teď jsem si všiml ještě jednu důležitou věc, tady můžu dát rebir, tak když to dám, tak získám co? Aha, jo, ono to teď bude chtít jako automaticky to, jo. Dobrá, ale to, počkej, on mi to sebral i pohárky, ty hade, mě to sebral i po, to jsem ne, s tím jsem nepočítal, když jsem tady to dělal, to jsem nechtěl. Dobrá, pojďme farmit chvilku, kolik dostaneme? Okej, já nevím, proč dostávám tolik, ale jak chcete, jo, mě to asi takhle ten rebir nebyl tak strašný, beru zpátky. Kolik můžu dát rebirtu, další 3 rebirty. Co? Jak v rewardech máme zase další zdarma věc, což je tady z těch 225 milionů síly, jako proč je to úplně k ničemu pro mě? Jako jo, děkuju za tu sílu, ale doslova k ničemu pro mě v tenhle moment. Tak, dojedeme si ještě jednou Tyson level a pozor, protože teďkon můžeme jít o zase trošku stupeň dál na Tyson level, kde když budu farmit, tak dostanu kolik, hele, to už vypadá, hustá grafika se mi tady docela povedla, to se musí nechat, ale co tady získám teda? 100 milionů, to se dá, to je docela v pohodě, ale ono teď jsem si všiml, že jediná věc mě tak trošku tíží, nebo teda mi není úplně příjemná, že když dám rebit, tak mi to sebere i ty pohárky, jo, což je takový, že proč, to jsme se to nemuseli brát jako reálně, ale ukáž, je tady něco napsaný, ho, okej, okay. Jo, jasně. Jinak ta Tyson level byl docela taky už jako, už tady jsou miliony, nebo jako takhle, já mám teď momentálně 905 milionů síly, takže tohle se mi nedělá žádný problém, ale když měl tohohle peta, kterýho ani nevím, kde jsem tak vzal, tak je to hustý, je to hustý, no. Jinak počkej, ale my můžeme jít to, my můžeme jít dál, aha, jo, už jsme tady jste ten level, jo, tak tady to vypadá hustě. Diamond mašina, to je co, jo, tady si můžu dělat diamondový pety, dobrá, tak pokračuj. Už si můžu dát 6 rebirtů, což jako 7 dokonce, OK, dobrá, to je furt dost, že jo, to je super, to je paráda, dobrá, tak pojď farmy, já chci aspoň 10 dalších rebirtů, minimálně 10. Dobrá, můžeme dát 9 rebirtů, tak to je stále lepší než nic, takže jsme úplně na začátku, nemáme doslova nic, ale máme 23 rebirtů, takže když teďkon půjdu, počkat, jak to, že můžu dojít až tak daleko ve svým podstatě, jako teďkon jednu sílu, takže když půjdu sem a budu se snažit to mlátit, tak to nic nedělám. Ale já tady nejsem kvůli tomuhle, jo, lidi, já jsem tady kvůli úplně něčemu jinému. Jo, můžeme jít totiž až sem a tady můžeme farmit. OK, doděláme 2,5 milionu výher, protože dostáváme za každou výhru 500 tisíc prakticky. A na další level potřebujeme 100 milionů výher, což už je docela dost, ale to ještě nějak tak zvládneme, takže jo, vteřinku. Pokud líbí se, že i tak, že i po tak dlouhé době stále. Aha, 8 milionů výher, tak to je jednoduchý, jak nic. Já prakticky můžu prostě takhle do nekonečna, protože mám tolik síly díky té orce, kterou tady mám, že jako to je tak všechno, no. Hele, vlastně pozor. Hop, rychle jdeme cvičit, je to krát 10. A já chci dát nějaký rebirty, možná taky ne. Šup, tak jo, pojď. Kolik dostáváme? 20 až 43 miliardy. Hele, to není moc, to už jakoby. No, to už asi je zbytečný, dokonce bych řekl. Tohle to nebo? Já to využiju, uvidíme, co s tím uděláme potom. OK, dojeli jsme na Tyson level a tím pádem už mám otevřený úplně všechno. Máme i tady 100 vulkánů a na to potřebujeme 1 miliardu výher. Nicméně, těch tady je těžký. Ukáž, pojďme to jenom na rychlo a díme, do čeho jdeme, jako do příštího třeba, jak byste chtěli. Nicméně, tohle je úplně všechno, protože tady nemám žádnou konkurenci a jsem prostě nejlepší momentálně, protože každá zeď padá úplně jakoby nic. Takže se sám loučím, děkuji za zhlédnutí, uvidíme se a už se vidíme, čau.